V minulé epizodě jsme zachránili Amandu, ale ta svině je tady bez tak nastrčená Jigsawem, aby všechno probíhalo v pořádku. Takže nevím, jestli její záchrana byl dobrý nápad, ale hej, my jsme nějaký detektiv a i narkomanky musíme zachraňovat. Nicméně, vítejte již po třetí v Soul The Video Game, ten váš zájem je stále enormní a proto pokračujeme. Děkuji vám. My jsme minule prošli tou párou, my jsme museli sehnat to kolo i jasně. Deadpoole, sorry, ale tebe už nezachráním. Tam je nějaký Fetoslav, tak pojď ty teplomile, zajištěno z druhé strany. Tak pojďme to vzít tady po tom žebříku, ale my se za tím teplomilem dostaneme. Velmi oceňuji ty jeho lezecké schopnosti, přestože má tu jednu berli v ruce. Zapálíme si. Bohužel ne cigaretu, ale dobře, ale i tak to tady zapálíme. Protože detektiv Tep si vždycky zapálí cigaretu akorát po sexu. No a kvůli tomu jsou jeho plíce v perfektním stavu. Stříkačka se zdravím a nástražný drát, jo, nástražný drát. Ten se minule opravdu předvedl v dobrým světle. Stříkaček mám až moc a tady by měl být ten teplomil, takže ne, tady je akorát další mrtvý feťák a tady je, takže on, mně se líbí jak se tomu vyhnul. Dobrý, máme klid. Správcovo oznámení. Tahle situace s kotlem se už vymyká kontrole. Stává se to pro mě celodenní záležitostí, abych ho udržel v mezích a nezhroutil se celý suterén a budova nevymrzla. Jet naplno není dobré. Po té události s Brucem se mi hoši drží od toho kotle co nejdál a to nám akorát přidělává práci. Ray Watkins, hlavní správce, takže tady nikdo neposlouchal hlavního správce a tak to dopadlo. Katastroficky. Tak, mně se líbí, ale jak ti feťáci proti vám jdou s polovinou životů, za to můžou ty stříkačky, ale tady to zase otočíme, aby pára byla pryč. Tohle funguje lépe než Steam. Tenhle ten Steam. Otevřeme tady ještě dveře a zkoukneme, zdali jsou tady nějaký Judys. Stříkačka se zdravím. Nakonec se možná budou hodit, protože jo, tady ten soubojový systém, to je raj. To je raj. I když vlastně ne, o tomhletom soubojovém systému se bez tak psalo i v satanský Bibli. Boiler room, dobře. Like rats in a maze. Jako krysy v bludišky. No, tak to nevíš, to si nikdy nebyl v bludišky na ČT1. Kdybys tam byl, tak tady nepíšeš takový sračky na zeď. Další dokumenty a další skřínky. My už máme plno těch nástražných pastí, ale někdo mi psal, že tady můžete sbírat i recepty, ale nevím, na kterým jsou tlačítku. Každopádně ty recepty, vy můžete vyrobit nějaký výbušniny a na to potřebujete právě ten čpavek a další delikatesy. Jo, máme to plno. Dokument. Mnoha schizofrenickým pacientům i pacientům majícím přeludy samotka pomohla. Whitehurst má několik takových prostor k dispozici. Pacient je uzavřen na další dobu v malé neosvětlené místnosti, která napomáhá k rozehnání duševní choroby. Jídlo dostává v pravidelných intervalech malým otvorem ve dveřích, ale někteří lékaři vidí léčbu v odepření stravy nebo dokonce vůbec žádné k úplnému vyhladovění pacienta. Úmrtí kvůli tomuto typu zacházení jsou nešťastná, ale krytá naší zdravotní pojišťovnou. Ty vole, sorry, zase mi spadly sluchátka, ale tato léčebná metoda, ta není špatná, jako vyhladovění, tím vyléčíte všechno, protože víte, vyléčíte tím všechno, i ty rakovinotvorné buňky, nebo už ty buňky samotné se musí něčím živit. A to jsou většinou živočišné produkty. Takže když si dáte nějakou hladovku 30 denní, tak je to super, tak všechno špatné z vás zmizí. Takže
OK. Zavřeme tenhle ten ventil, teď se to vypne i tady a my můžeme v klidu projít. Jo, my nejsme žádná krysa v bludišti. V tomhletom bludišti jsem totiž králem všech krys. Tak. Krysáci, moji milovaní, teď to můžeme přesměrovat zase na druhou stranu. Už můžeme projít. Tak, přesně, děkujeme Jigsawovi za to, že mi tady napomáhá v orientaci. Jinak bych byl už ztracen. Dobrá. What lies beneath? Co leží tam dole? Co se tam nachází? No to se podíváme. Určitě nějaký skládačkový pasky, nesmysly, pytloviny a kraviny. To se tam nachází. Nebo jenom další ventil, takže to uděláme. Ho, ho, ho! Super. To byl Mr. Ventil. Ten ovládal tam dvoje potrubí. Takže můžeme zase v klidu projít dále, ale pořád na sobě máme ten peruánský náhrdelník, což mě trošku irituje. A asi mě to bude iritovat ještě hodně dlouho. A podívejte se na to, to je jako z Dead Islandu, pěkně baseballová pálka z hřebíky. Jo, to si rád otevřu. Někdo mi psal, že tato hádanka je o tom, že to musíte zvětšovat a zmenšovat, nebo cosi. Aby to fungovalo, aby se to točilo. Takže já to umístím takhle. Ono se to všechno musí točit, jasně, takže to znamená, že se to musí dotýkat. A podle toho to musíme zvětšovat nebo zmenšovat. Jo, takže to je jednoduchý. Takže to umístíme takhle. Tady to musíme zase zmenšit. Umístit, je to jednoduchý, akorát to bude, akorát je to zdlouhavý, no. OK, umístíme to takhle. Ježišmarja, doufám, že nemusím moc znova, nemusím. Rozložení kláves, to je peklo samotný tady. Já myslím, že je hotovo. Je to tak, pálka z hřeby. Pojď, děťátko moje. Budu ti říkat Gabin. Tohle je můj Gabin, tady tato baseballová pálka z hřebíky. Sakra, když máte tak krásnou věc v ruce, tak si ji musíte pojmenovat, protože to je něco, v této situaci je to jako mít dítě v náručí. Takže tohle je teď moje dítě a jmenuje se Gabin. Jdeme, miláčku. Jdeme ty teplomilský feťáky povraždit. A, krysa. Protáhnout se, na co bychom se tam protahovali? Aha, takže musíme se naučit ty intervaly a pak to projít. Aha, aha. Můžeme jít. Sakra, kdo se staral o tenhle ten blázinec? No Ray Watkins, ale nikdo ho neposlouchal. Kdyby ho někdo poslouchal, tak tohle to je dávno opravený a nemusíme se o to starat. Doufám, že mám baseballovou pálku v ruce. Hřebíkovou, doufám, že tam toho gapču pořád mám. A to tedy mám, takže... Dobře, kdyby radši poslouchali toho Raye Watkinsa. Víte co, já se zastavím tady někde, počkám až... Ano, ano, ano. Až tahle ta sprcha zase přestane a můžeme jít dále. Vyřešeno, pořešeno. Zapal si. Tak teď nevím, jestli jsem v pile nebo v Evil Within, protože v Evil Within byl taky takový pán s tím sejfem nebo s krabičkou na hlavě. You have made it into the heart of the boiler. A tohle to je srdce boiler. Jak můžu hodit? Ne. Okie dokie, tohle to bylo v skutku rapidní. To bylo v skutku rapidní. A já to musím zase znovu procházet. Jo, ty checkpointy tady nejsou nejlepší. Bude tady muset být střih, protože nikdo nechce vidět, jak to znovu procházím. My tady můžeme nastražit past, takže já to nebudu zneškodňovat. Já ho musím nějak nalákat a určitě to bude o tomhle. Tady můžeme nastražit další past, takže pojď za mnou. Run, you motherfucker! Dívejte se, já to budu muset tady... Jo. Doufám, že to... Ne, on to obešel, on je chytrý, on je až moc chytrý na mě, on mě přechytračil, tady je taky, ne, tady to je taky, já to musím prvně zneškodnit a potom,
kurně, kde teď je, teď jsem trošku paranoidní, protože nevím, z který strany půjde. A? Je slepý. Pan Safe. Ano, ano, teď tady, haló. Tady impulzový, pojď sem, ne? Jo, výborně. A teď pojď sem, ne? Pojď sem. Tady nic hroznýho není, víte co, já to obejdu tady. Tady už ji můžu nastražit, tak já ji nastražím. Akorát musím pak chytře obejít. Jo, už běží za mnou. Už běžel. Otázka, jestli to zase oběhl nebo ne. Takže já zkusím ho zase trošku vyprovokovat. Nikdy nebude tvoje, sakra. Tak možná bude jeho. Dostaň mě z toho. Sorry kamaráde, tady je každý ve vážných sračkách. Tady to můžu zase nastražit. Dobře, hlavně, že nevybouchl. Tady to můžu zase nastražit. Jakou debílku. Tady už ta past je. Tady je taky nebo není? Konečně bouchl zase. Nikdy nebude tvoje, tadle vačína. Tadle ta detektivská vačína. Nikdy nebude tvoje, dej mi ten klíč, aha. I on to ví dobře, skvělý. Tady je to, tady to není nastražený. Tady to zase nastražit můžu. Aha, já už nemám ty debilní provázky. Mě už došly. A to hodně rychle teda. Kde se ženu další? Tady musím... Pan Safe je zase za mnou. OK. Už nevím teď jako moc přechytračit. Past nastražit. Sakra. Na to potřebujete vždycky jednu patronu a ten provázek. Já nevím. Můžu už ho normálně zmlátit nebo ne? Protože já se zase bojím, že... Já jsem asi minule umřel kvůli tomu, že... jsem prošel tou pastí. Ale kurňa, ten soubojový systém! Já vůbec... Skvělý a je po něm, dobře. Náboj do brokovnice, můžeme prohledat mrtvolu, ventil a soukolí. Yes. Takže jsme ho mohli zmlátit i klasickým způsobem. Já jsem myslel, že jsem minule vybouchl kvůli něčemu, co má na sobě, ale ne, já jsem spadl asi do té pasky. Jako blbec, tak tady je rotace. Jasně, takže tady to musíme krásně všechno propojit. Jo, už tomu rozumím, v pohodě, takže to akorát vždycky to vnější a vnitřní musíte ovládat, buď je tady tohleto celý, tak to bylo správně, ale jako to hýbání s tou myší je taky docela peklíčko popravdě. My to musíme najít, teď je to správně, teď by to mělo být trošku správně, pojedeme zase o něco dál, i když jako zas tak správně to není. Dobře. Teď to otočíme, teď to není správně ještě. Pořád to není dobře. Ajajaj. Tohle to mi taky vezme chviličku možná. Takhle je to, no takhle je to špatně, sakra. Oh, dívejte se, to musí být rozhodně... To musí být takhle, takhle je to správně. A teď už musíme na to navázat akorát. Teď to není správně úplně, teď je všechno propojený, teď by to mělo být takhle, je to OK. No, ale potřebuju se zase ne, tam to ovládání je příšerný. Takhle to ještě není OK, všechno není propojený, jak má být. Pořád to není takhle OK. Teď by to mělo být OK a teď akorát ještě s tímhletím nějak dobře... zatočit, třeba z takhle, ne, špatně. Myslím, že jsem na dobré cestě. U toho úplně vnějšího kola se akorát řídím těmi červenými ventily a tam akorát dávám trubky, aby, které nejsou zničený a aby to mohlo pokračovat dále. Takže možná už stačí jenom v tomhletom kole to dobře propojit a mělo by to být hotový. A nebo taky ne. Nebo taky jo! Dobrý! Trošku náhodička. Teda samozřejmě geniální matematický výpočty. A tady na A4 jsem si úplně psal teď ty chemické procesy, fyzikální zákony, kterými se musím řídit, abych tuhle tu hádanku zvládnul.
Tak, musel jsem se napít. Vypil jsem trošku lihu, abych mohl jít dále. Musím teď sebrat nějaký klíč nebo něco. Tady to vypadá na nějaký rituál večerní. Takhle vždycky připravím můj pokoj, když se mám s někým. myslím s přítelkyní, chci večer dívat na nějaký filmy. Takhle to připravím, dvě televize. Sakra, kolik on musel mít peněz, že si mohl dovolit tolik televizek. Klíč ke dveřím od spalovny. Musíme pořád zachránit Jenningse Fostera. Za 2:30 kotelna vybuchne a musíme se odsud dostat, to znamená, že máme jít zpátky zase? Já myslím, že ano, akorát bacha, to je můj úhlavní nepřítel, tady to protáhnutí, dobře, můžeme jít rychle dále, musíme z té kotelny vypadnout, než to tady bouchne za necelé 2 minutky, to znamená, že jdeme správně aspoň, to je dobře. Takový výbuchy vždycky ocením. Dobře. Asi jdu stále správně. Teď potřebuji, aby tady zase něco vybouchlo, abych věděl, že jdu dobře. Pryč. Pryč. Janitor's office, furnace room. Já myslím, že už teď jsme v pohodě snad. Tak akorát musíme počkat, až to vybouchne, je to dobrý. Počkat, my máme klíč od někud vlastně. My jsme vzali od někud nějaký klíč, takže... Janitor's office, furnace room... já už nevím, teď nemůžeme se podívat. OK, asi dobrý. Asi už jsme v bezpečí. Někdo psal. Jak jsme tady hledali ten klíč v té kyselině, proč jsme ten barel prostě nepřevrhli na zem? A ten klíč nevzali? Vy jste chytří v těch komentářích, vy kdybyste se stali obětí skládačkovy hry, vy byste utekli do 2 minut! Ale to myslím vážně, vy jste někdy geniální. Zachraň, najdi spalovnu. Spalovače mrtvol? Pana Hrušinskýho musím najít, no dobře. Berle nebo trubka? Trubka je určitě rychlejší. Než on udělá pohyb s tou berlí, no tak to už mám v sobě 10 stříkaček od feťáků. Tady můžeme nastražit pas, což není dobrý znamení. To vždycky znamená, že v blízkosti bude nějaký narkoš. Pablo Escobar bude za rohem. Další trubka, nepotřebujeme vypáčit zámek, tam budou akorát nějaký Judys asi zase. No, nic zajímavého tam nevidím, takže to nebudeme se tam dobývat. Ne, my musíme teď utéct, já se potřebuju někde schovat, jo, já tady musím, rychle to musím zavřít a zablokovat. Aha, ale tyhle ty asi zablokovat nejdou. Má taky peruánský náhrdelník, že ano? No jasně, že má peruánský náhrdelník. Počkej, to není peruánský náhrdelník. To vypadá jak masožravka, která ho užírá. Haha, blbečku. Tref si mě. Proč se mlátíš? Ty vole, ten slow motion dramatický. To mi dělá dobře na pana domácího, když vidím Petoslava takhle umírat v bolestech. No dobrá tedy. Co to tady je napsaný? A man's obsession? Jo, a man's obsession can lead to ruin. Jojo. Lidská závislost dokáže vést až ke zničení nebo ke zrujnování. Tam je spalovna. Furnace room, to je jasný, spalovač mrtvol. Koukneme se ještě tady, dvojka. Před chvilkou jsem měl 2 bílýho, takže vím, kde to číslo je. Tak, tam jsme se zbavili toho ohničku. Výborná práce, detektive Tape. Tady tápáš pořádně teda. Dobře, pořád směr spalovna. Tady je další železná plíce. Jojo, železné plíce. O tom kuřáci nic nemůžou vědět. Aha. A taky občané Ostravy o tom nemůžou nic vědět.
My máme čokoládové plíce už z toho smogu. Tady byl další televizor. He was a worthless drunk, a repeat offender. I did the world a favor. Justice will be served. Oh my God! Help! To je blbec. On tady taky obvinuje a zabíjí nevinný lidi. Jako sorry, ale skládačka, zase střepy, skládačka by si zasloužil ocenění. Pokrytec roku, který by mu předali v Bruselu. Fotoaparát. Tak si ho vezmeme. A on bude sloužit asi jako lepší zdroj světla. To je Outlast. Ty vole, to je fakt Outlast. Tak to je pecička naprostá. Nic nenalezeno. Ale tady si to můžeme osvítit celý akorát na chviličku. Já nevím, jestli náhodou ten zapalovač nebude lepší, ale dobře. Oznámení pro ošetřující personál. Pardon. Každé křídlo z KFC bude mít ve své části vlastní lékárnu s chemickou komorou. Je to k zajištění všech částí zásobou léků a chemikálií, aby byly po ruce v případě potřeby. Ošetřovatelský personál bude tyto zásoby denně doplňovat. Pro vaši informaci patří léky do centrální lékárny, zatímco chemikálie do suterénu, do skladu chemikálií. Jasně, rozumím, pane. Ty vole, sorry, ale ten zapalovač mi teda přijde mnohem lepší. Já potřebuju nějaký stálejší zdroj světla. Tohle to je moc krátkodobý, to mi nepostačí. Tak, tohle to je mnohem dramatičtější. A atmosféričtější. Spalovna. Skřínka, výborně. Kusy masa. Tady jsme ve skladu McDonaldu, nebo jak to tady vypadá? Tohle to je budoucí McRoyal cheese. A tady to ještě prohledáme, nic nenalezeno. Tohle můžeme odtlačit, OK. Tady zablokujeme cestu, ať tady nemůže jít žádný Fetoslav. A tohle to odsuneme akorát, ať máme volný průchod, anebo ne? Tohle to jako už nemůžeme odsunout, mi chcete říci, jo? Aha, už rozumím proč. Ne, nerozumím tomu proč. My to musíme pořešit, takže tohle odtáhneme akorát tam. Abychom mohli teď odtáhnout tohle, ne? No jasně, že jo, ale asi na tuhle tu stranu. A můžeme projít. Papa, prasátka, jsou to prasátka, že ano? Papa, budoucí McRoyal cheese. My všichni jsme stejně prasata. Měli bychom se tam taky věšet. Tak. Abychom si trošku prokrvili ty mozky, abychom byli chytřejší a lépe přemýšleli. Trošku více racionálně. Dobře, tady můžeme nastražit pastičku. Ale já ho to hodně dlouhou. To až budu díkat, tak to nastražím, ale já už vím, komu ji tady můžu připravit. Pane. Mám tady pro vás dárek. Nikdy nebude tvoje, nikdy nebude tvoje. A už jde nasraný. A kup si papuče more a neotravuj. Tak, výborně. Měl si koupit, aha, on má boty. Já to nechápu. Proč, když jsme na boso, proč si nemůžeme vzít ty jeho boty? Já nevím, já bych vzal kousek látky, udělal z toho nějaký rychlý ponožky a nasadil si normálně ty boty. To je nějaký problém? Skládačka by určitě chtěla, abychom takhle logicky uvažovali. A tady budeme potřebovat klíč, no tak tedy dobrá. Lékárnica, jasně, máme jich hodně. No jenom dvě už. A nástražný drát, to se vždycky hodí. Náboj do...
Hajzle, kde mám vlastně Gabina? Já jsem přišel o svého Gabina, doufám, že se ještě někdy uvidíme. Ty, to jsou úhyby, aha, ty, to. Jo, teď dáme shift 3, dáme shift 3. Dobře, tak to úplně nevyšlo. Nemůžeme si vzít tu jeho baseballku, aha. My ho prostě nemůžeme, tak. Ten soubojový systém je tady tak špatný, až je vtipný. A když se holím, tak krvácím. Dobře. Ta hudba je skvělá, ale... Tady je to za chvilku, tady chci slyšet nějaký pořádný ambient. Aby to ještě umocnilo tu atmosféru. Ruka z figuríny, ne, ta nikdy nebyla dobrá. Náboj do brokovnice máme plno zase. Nejsou tady nějaký pasky, asi ne. Dobře. Oho, oho. Počkat, dobrý. Oho. Co? V budoucnu. Teď, když si to byly piercingy, tak si roztahujeme uši a v budoucnu bude tohleto považováno za úpravu těla, za zkrášlení těla. Dobře, zase střepy, on si ty boty prostě nevezme od těch feťáků. Fakt by stačilo tady jenom nějakou provizorní vložku si vyrobit a bylo by to. Já chápu, že se bojí, že bych chytil plíseň nebo tak něco, ale myslím si, že plíseň, to je tady to nejmenší. Vem si ty boty od těch feťáků, příteli. Nic nenalezeno a zase nic nenalezeno. To je pan Foster. To je jáma a kivadlo. To si děláte srandu, ne? Že tady musím dělat tuhletu hádanku, ale dvakrát. Momentíček, proč se do toho nemůžu pustit? Proč se do toho už nemůžu pustit? Pospíš si, kurva? Aha! Já myslím, že chlápkovi, který má pracovat na záchraně tvého života. No takovému chlápkovi se kurva neříká. Dobře. Umístit. Tady to musíme udělat trošku větší. Umístit. Tady stačí shift. Umístit, musím být rychlejší. Co? Proč to dramatizujete? Já se snažím, kurva. Já se snažím. Akorát to ovládání je trošku pitomoučký. Tak. Zvětšit. No dobře, já opravdu spěchám, dobře, hotovo. Teď musím použít tenhleten. Umístit, tady to musí být grande, ne, kde to musí být grande? Já spěchám, nemusíte mi pořád přerušovat. Tady to musíme taky nějak propojit. Aha, počkat, tohle se vůbec nedotkneme, ale tak to zkusíme tímhle, takhle. Umístit, proč se to... Aha, to musíme tady to musí být větší nebo jak ne? My to musíme udělat grandiózní, ale kam to máme dát? To se nikdy nedotkne. Já se snažím! Já se kurva snažím, počkat, tady to otáčí se nějak zpátky. Já se fakt snažím, ale tady to jde těžko. No, tohle to je v hajzlu. Moji přátelé, umístit, odstranit, tohle musím odstranit, honem prosím, já se fakt snažím, tohle to je pitomý. Ne, počkat, tady musím tohle dát pryč, tady dát ještě jedno velký, ne, to je taky, je to pitomý, jdu pryč, sorry, asi tě to dostane, není to moje chyba. Neměl si to sfalšovávat. Ty soudní posudky, nebo co to tam mlel pořád. No, jsem v říti. Tohle to odstraním.
A já nevím, co znamená tady tohleto. No dobře, víte co, tak to uděláme takhle. Uděláme to, jak bychom to měli udělat. Tak, výborně, tady to zvětšíme, nemůžeme. Sorry, je mi to moc líto, ale zkusím to znova, dobře? Tady bychom tedy měli dát něco většího, abych to propojil, tak, tady můžeme dát teda taky, tohle to mi ale sere, když už to děláte po několikáté, tak, to umístíme tady, jak to bude následovat, zkusíme tady dát zase prťavý, tady budeme muset dát o jedno větší, tak, zase prťavý a tady největší a možná to dosáhne, yes, máme to. Dobrý. Uf, tak, třetí. Nestíháme, sakra, my vůbec nestíháme. Tak, tady budeme potřebovat. Výborně. A tady největší možná. Ne, největší už se nedotkne. Uf, jo, tady máte opravdu málo času. Musíte to pořádně promyslet. Takhle. O jedno větší, tak. Teď zase prťavý. Tak, a teď potřebuju velký asi. Nedotkne se to. Tady se to taky nedotkne, tady taky ne. A tady už vůbec ne. Takže potřebuju nějaký střední. Střední se nikde nedotknou, ale. Já potřebuju někde větší, já vím. Dejte mi ještě trošku času. Tady budu potřebovat větší, anebo tady. Tady. Ani tohle to nepomůže. Dobře. Já tomu rozumím, nebojte se. Potřebujeme to všechno nějak propojit, ale já nevím kde teď. Tohle to se nedotýká, tohle taky ne. Uf, tak to uděláme jinak, tady musíme dát zase prťavý, tak. No ale to je k ničemu, že? To je pěkně k ničemu. A tady když, no to je jedno. Uf, dobře, tak, možná větší, jo, OK. Tady to můžeme zase propojit takhle, prťavoučky dáme sem. A teď potřebujeme zase grande. Je to tam, 34, ono se to trošku navýší po každé. Tak, a máme tady poslední, prťavoučky dáme zase sem, teda pokusím se, nevím jestli je to dobrý nápad. Tady zase jsou velký, ale ty se nedotýkají, ježiš, už to nechte, jste s tím trapní opravdu. Co potřebuju dát tady, velký, ne. Takže tady o trošku větší, výborně, můžu dát zase nejmenší, tak. O trošku, tak, výborně, zase malý, bam. A tady potřebuju něco grandiózního teď. Tak, teď nevím, který kolo, já bych řekl, že tohleto, když dáme sem to největší. Potřebujeme sem dát to největší asi, abych jsme to pak mohli, zkusíme to udělat takhle, dáme tady to největší. Tady dáme, no to se nedotkne, bohužel. Když tady dáme zase nejmen, no tohle musíme dát pryč. Tak zkusíme, když dám tady tohleto, ne počkat, sorry, když dám tady to a tady dám největší, propojí se to nějak, nepropojí, takže tohle dám pryč, tady dám největší kolo, tady dám prťavý, jo dobře, tady prťavý, to se netočí, protože to není ještě spojený s tady tímhle, ale, tak já zkusím tady, To se nedotkne, já jsem opravdu ve stresu, takže je mi to líto, ale... Já to nechci celý opakovat, to by bylo opravdový peklíčko. Tak, tady to můžu dát takhle, tohle to dám do řiti. Tady to nemůžu propojit, ježišmarja. Můžu tady dát, tohle to větší nemůžu. A když tady dám nejmenší, tak se to nebude točit. Tohle taky ne. Jak to můžeme propojit? Musím to opakovat, to se mi nechce! Teď se to snažím udělat pospátku. Možná je to někdy lepší. Zatím mi to vychází skvěle. Myslím, že to byl moudrý plán. Tak, a teď už poslední ozubený kolco a mělo by to být propojeno! Get away!
away from me, Tap! You self-righteous son of a bitch! Easy, Jennings. You're just reacting to the shock. Just calm down. You fuck! You fucker! You're the reason he picked me! You! Me? You killed a man. You a murderer. He was homeless. He didn't have a family. He meant nothing to anyone. What about the innocent man you put in prison? But what about his family? But he didn't have to come to that. I told you to just walk away. But no, I had to get your arrest. You put me in a corner, Tap. I just did what I had to do. What you had to do? Destroy two people to protect your way of life? At least I have something to protect. You know what, Tap? We're all here because of you. So save me the preaching, all right? I'm not dying so you can catch the boogeyman. You deserve each other. Poce ma naval boty, ty šmejde! Měl navalit boty, než utekla, ale mně se líbí, jak všichni říkají, jsme tady jenom kvůli tobě. Ano, kvůli mně tady jsou a ne kvůli té osobě, která je tady opravdu zavřela, uvěznila. No, co se dá dělat? To jsou ti kriminálníci, dámy a pánové. Tohle by stačilo pro třetí epizodu z této hry. Pořád je to dobrý, ty hádanky mě baví, i když občas už je to otravný, když to děláte po několikáté, ale tam opravdu stačilo to dělat pospátku. Až hned to šlo. Budu, jako vždy, rád za každý like a koment a nezapomeňte i na popis videa. Je tam obchod G2A, PC hry velmi levně a na stránce Geekbank jsou má trika. Děkuji opravdu ještě jednou převelice za veškerou podporu. Uvažoval jsem, že bych po týdle hře buď natočil dvojku, anebo Manhunt, tak mi dejte vědět, co si o tom myslíte, nebo co byste mi potom doporučili po dohrání této hry. A čau.